rádo zatapit. Tak pane trenére, první zápas v novém roce a hned taková vysoká výhra, takže je vidět, že silvestrovské oslavy nezanechaly na hráčích žádné následky. No, tak já si myslím, že na to nebyl ani čas a že to hráči vzali tak, jak to měli vzít. No. V té první třetině to ale tak jednoznačně nevypadalo. Co jste řekli hráčům v kabině? Ale já si myslím, že jsme i v první třetině hráli dobře, že jsme si vytvořili pár šancí, ale bohužel jsme neproměnili a ty šance jsme začali proměňovat až ve druhé třetině a tam nebylo potřeba nějakým něco vytýkat. Ta druhá třetina se nejspíš zařadí mezi nejlépe sehnanou druhou třetinu sezóny. No tak asi jo, no tak dali jsme 6 gólů, no tak to je docela slušný. Nemrzí vás trochu, že hráči neudrželi tu nulu? No tak určitě to mrzí, že tak vždycky je lepší vyhrát s nulou, je lepší vyhrát 1-0 než 5-1, že jo, tak já si myslím, že to je škoda, no, ale tak už se stalo. Nezdá se vám, že šli hráči trošku do sebe, když jste neměli za celý zápas ani jednoho vyloučeného? No tak ono, to chceme po hráčích každý zápas, aby hráli disciplinovaně, no tak dneska se nám to povedlo, že jsme hráli bez vyloučeného hráče. No já si myslím, že nemám to pitvat, na obou stranách tam ještě pár faulů bylo a rozhodčí to nechal hrát, což si myslím, že udělal dobře, že ta hra měla spát a měla plynulost. Je vůbec něco, co byste v dnešním zápase hráčům vyčetl? No, tak já si myslím, že když musel vyhrát 10-1, tak není moc toho, co vytýkat. Jak to bude dál s brankáři? Budete střídat opět po dvou zápasech Orsta s Francouzem? Budeme střídat Orsta s Francouzem, ano. A proč jste poslali zpátky do Třebíče Radka Fialu, když tady neodehrál ani jeden zápas? No, tak To bylo takhle v záměru, to už jsme měli jako předem připravený. No. Plánujete tým ještě posílit? No, posílit, no, tak já nevím, jestli se bude nějak, já si myslím, že nějak jako, aby jsme za každou cenu nějak posilovali, to asi ne, ale když by se třeba nějaký hráč šiknul a byl volný. Ale ten hráč by musel opravdu sem zapadnout a musel by se nám hodit. Přeci jenom kam budou směřovat vaše kroky? Spíš do extraligy nebo někam dál? Teď si hodně týmu oblíbilo kanadské hráče. No, tak já nevím, jestli kanadský hráči jsou to praví, co my jsme chtěli a to si myslím, že ne. Tím, že Chomutov dnes prohrál, jste se dostali do čela tabulky. Máte aspoň trošku radost? No tak radost máme, no tak a hlavně radost máme jako z výkonu mužstva a to, jestli jsme první nebo druhý, tak samozřejmě je lepší být první. Že? Robine, první třetina tak jednoznačný hokej nepřinesla, hrálo se nahoru a dolů a i přes ten lepší vstup do utkání jste se tam na chvíli nechali od soupeře zmáčknout. Říkal vám trenér v kabině potom o přestávce něco? Říkal, že to moc toho neřekl, ale jako, že hlavně musíme hrát dobře ze zádu, no, tam jsme se nechali zavřít, dělali jsme zbyteční chyby, tam jsme měli párkrát puk u modrý čáři, jsme měli protlačit a víc vystřídat, no, tam nás zavřeli a byli jsme asi 2 minuty, 1:05. V té první třetině si měl ty osobně několik šancí, nakonec si jednu z nich proměnil, když ti Lukáš Handlovský naservíroval puk před branku, vzpomeneš si, jak té situaci došlo? Víš, tam... Tam byl takový chumel před bránou, tam byla myslím nastřelená, že se odrazil od brankáře a tam byla půlka prázdní brány, já jsem ho trefil, takže to nesvěděl. Druhá třetina se zařadila nejspíš mezi třetiny snů, během 8 minut jste vstřelili 6 gólů. No, tak konečně se nám dařilo všechno. Bylo tady spousta zápasů, kdy se nedařilo nic, tak teď se aspoň dařilo jak střelecky, tak všechno tam padalo. Jsme rádi, že aspoň jeden zápas se nám takhle podařil, doufám, že to bude pokračovat. Pamatuješ si, jestli ty jsi v kariéře zažil někdy takovouhle třetinu? Jo, tak v žákovských třídách určitě,
v juniorech možná taky, nebo dorostu, ale v Ačku si, a to si jako nevzpomínám. No. Možná se to stalo, ne v takovémto počtu gólů, jako trošku menším, ale teď si to fakt nevzpomenu. Nakonec jste přišli o nulu, když Znojmo snížilo. Není to trochu škoda? A tak asi pro Oriho je to škoda, že jsme ho nepodrželi, aby jsme udrželi čistý konto, ale počítá se vítězství. No. To jsme předbytečně kombinovali, pak nám to vypíchli a jeli 3-2, myslím, že to bylo, protože to tlačili do brány. No. Jako škoda bylo to gólu. Za co bys dnešním utkání spoluhráče pochválil? Myslím, že nasazení, myslím, dneska nám fakt šlo všechno. Tak to má být. A přeci jenom není něco, za co bys hráče pokáral? No, myslím, že tady ten zápas ne. Dneska ne. No, v dnešním zápase bylo vidět, že silvestrovské oslavy na vás nezanechaly žádné následky. Zakázali vám trenéři jíst chlebičky a pít alkohol? Nic neříkali, jako říkali, že se kročíme, teda, ale tak jsme profesionálové, každý ví, jakou má míru a myslím, že jsme zvládli úspěšně, ta Silvestra. Dá se říct, že letos zažíváš svou nejpovedenější sezónu? Jo, tak co se týče bodů, tak určitě, myslím, že jsme chytnuli dobrou pětku, takže nám to šlape dohromady všem. Myslím, že bodově jsme na tom všichni dobře a jako mě osobně se daří nejvíc. No. Vnímají tvoji spoluhráči nějak, že jsi nejproduktivnější hráč Slovanu? Je, tak to nevím, musím si zeptat ty, jako občas jsem nějaký narážky, ale myslím, že to není v žádný velký míře. Nádo za ta pít!